Já už natlačím. Ne, že postříkat nevíš až co. Tak akce. Rychle. Spí? No, tak to je nádhera. Nedělej to tvůj pás, vole. Dej mi trochu celé ty čuráku, vole. Fuj. To bylo, vole. Horší druhé kolo. Ještě se to nespamatoval. Hej, to si vypereš, vole, ty hajde. Fakt, ale ty tam. To není vůbec sranda, vole. Pičo. Já jenom natlačím, já mě do toho neto. Jo, já ti do toho neto. Já tě do toho vůbec neto. Je mi to úplně jasné. Ne, mi to nezajímá, to si pičo vypereš na všechno. Hej, fakt chápeš. Stávej ale! Ne, běž do piči. Víš, prostě to natlačím čura. No, ty čurák. Hej. Pozor, má foťák v ruce, vole. Hej, Martin! No. Tam si to. Ty si děláš? Je krávo, což. Kdo to zhodil? Já myslím, že to asi nebylo chtěl. Ne. Fakt pičo, fakt.